vidíte, že Jakub si se mnou dal trénink vlastně v gymu, kde mi ukázal vše možné techniky a věci, na kterých se dá pracovat. A teďka si udělal chvilku času, dáme si jednu epizodu takovou speciální, ukážeme nějaký základy z jitsu, třeba se tam bude něco hodit. Minimálně si myslím, třeba stabilizační věci, co děláme, tak jsou next level a dají se použít určitě do všech možných dalších sportů a proto je budou zajímavý. A potom si zkusíme třeba nějaký lehký sparring nebo nějaký lehký techniky, třeba si zkusíš nějaký ukončování, abys věděl, co máš dělat s tím, když tě otravou třeba v klubu a tak. Let's do this. Takže si tak nějak sám asi trošku rozhýbej, jak to cítíš. Dáme sérii takových základních nějakých kotoulů. Tím, že jitsu je práce primárně na zemi, nebo chceme se dostat na zem s tím soupeřem, že tam můžeme víc kontrolovat, tak je dobrý se na té zemi umět dobře orientovat. Proto se budeme teďka zkoušet různý nějaký základní kotouly. Kotoul bez rukou? No. No, jakože takhle připraví se tam tu hlavu. No, má tak velký pozice. Já se bohu hrozně plácnu, ale... Dneska tam je, na první. Ježišmarja, hezký. Pojď zpátky rovnou. Hezdy. V tom jitsu, tím, že hodně pracuješ na zemi, když ten člověk je taky na zemi nebo ne, tak častokrát se ocitáš v takovéhle pozici, že s tím člověkem pracuješ takhle, různě. Musíš tak jako různě, aby jsi vzal dobře efektivně jeho ruku nebo nohu, kterou chceš páčit, tak musí být občas opačně. Proto jeden z dobrých začátečnických cviků je, takhle se sednu, pojď klidně proti mě. Dám ruce za hlavu, teda hlavu za záda, spojím je, spojený. Až spojený ruce a stejně jsou takhle od sebe. Za ruce? A teďka, sleduj mě napřed, než to uděláš. Teďka půjdu takhle na ten bok. Půjdu si dotýkám do nohama země. Žijel. Dobře, kámo, tohle trvá, lidem strašně dlouho pochopit ten princip na pohybu. To neříkám jen tak, jsou lidi, co to prostě jako nedáme. Jedna z věcí, která je mega důležitá pro jitsu brazilský, je stabilita. Ty, ať už jsi dole nebo nahoře, potřeba by si vždycky znal jakoby střecího těla a měl s tím pracovat. To děláme různý cviky, já mám hrozně moc rád ten balanční balon, který mimochodem je i na gym beamu, takže doporučuji, nedělám jako fakt, let's do this. Já třeba je to takovýhle tréninky, že si tak jako různě přesto balonovým. Ale primárně se budeme dneska zkoušet, třeba se na to takhle na to nalezeš a uděláš si nohu tohle takový 360. No a pak se dá takhle bosáď bez rukou se dá vlézt nohy třeba a dát si pár takových řeků, což si myslím, že jako stabilizační věc může být i pro tebe super, ale je to trošku náročnější. Trošku, no. Ukážeme si například nějakou kontrolu. Ta kontrola v tom jitsu funguje tak, že já tě dostanu do nějaké polohy, která je pro mě super na kontrolu, a když bys mi někam utíkal, tak mi utíkáš někam, kde já ti budu moc lépe pacifikovat. Okay. Tomhle tomu se říká side control, nebo jakoby kontrola z boku. Zkus se z této pozice dostat, stoupnout si z ní. Jo, a já ti ukážu, jakoby, jak to kontroluju, versus když někam mi někam půjdeš, jakoby, co mi tím odkryješ. Zkus to udělat tak, aby se dostal pryč z tohletoho, aniž by sem tě třeba se jakoby upáčil, nebo ti něco to, okay. Hej? A kdyby tě cokoliv to, tak naklepeš. Okay. Pojď? Můžu jako. Uh-huh. Uh-huh.
taky jednoduchý způsob, jak... Durman. Tomu se říká Ezekiel choke. Ten si dneska ukážeme. Jsem tady, v tom mountu. Tebe otravuje už to, že jsem tady, tlačím na tebe. Dokonale ti hlídám hlavu, ty se chceš dostat pryč. A tak si přestaneš krýt krk, protože mi začneš jít po nohách, aby se z toho dostal. V tu chvíli mám volnou hlavu, volný krk, jednu vlastní kimono, nebo bundu, aha, nebo mikinu. Kimono simuluje oblečení, proto ho nosíme. Není to župan, jak se lidi smějou, tak ne naopak. Většinou, když se s někým pereš, tak není nahatej. V UFCčku, v MMA většinou lidi jsou nahatý, ale většinou na ulici máš něco na sobě. Bundu na podzim vždycky, nějaká bunda, mikina, vesta, to všechno jsou nástroje, které můžeš toho člověka pacifikovat. První teda si ukážeme vlastní rukáv. Jsem tady, chytnu si ho pod hlavou, že jo. Takhle mám nohy zaháklý do háčku, aby mi nikam neuteklo. Nohy, hlavu pod, kontrolu můj, aby bys nikam neodešel. Chytnu si vlastní rukáv, čehokoliv. Dám tenhle ten nůž. Mám takhle semhle. Pod jeho krk. Jo, takže tady ho takhle to. A teďka ho chci ukrojit ten krk. Jo. Žem takhle, udělám. Já jsem říkal, prostě nebudu dělat tady. Yes, protože to nejde. Nešlo, já jsem fakt jako chtěl jít. Jo. Radši než abych to zdechnul. Jasně. Teďka ukážu ještě další věc, z který se dá zase. Musíš utíkat. Okay. A já zkusím ukázat další věci, co se dají takhle. Aha. Pojď. Můžu? Tak, teďka jsem na tvých zádech. Aha. Jsem se taky chtěl dostat. A tady jsou zase další způsoby, tady třeba znáš Conor McGregor. Pojď, zkus bojovat dál. Aha. Tak no. Tomhle tomu čouku se říká bow and arrow. Zdá jsem ti záda, teda, že jsem tě nechal z té jedné pozice utéct do pro mě výhodnější, což jsou ty záda. Jakmile jsem na tvých zádech, můžeš mě praštit, špatně se s tím pracuje. Takže, mám tvý záda. Teďka, co se mi tam dělo? Ty seš samozřejmě extrémně silný, nemáš prakticky žádný krk, takže nešlo dělat to, co třeba dělal Khabib nebo Nate Diaz Conor McGregorovi, že mu mlezou a škrtě na rear naked, protože tam prostě tu ruku pod tebe nezarvu. Takže co jsem udělal, je, že jsem tady vzal kimono, nebo bundu, nebo mikinu, chytnu, nechám tě si myslet, že mi utíkáš tam, ty půjdeš tímhle tím směrem a já už držím tohleto škrcení. Je jedno, jestli mikina, bunda, vesta, cokoliv, opakuju. Je to úplně jedno. Chytnu si cokoliv a nechám tě utíkat tam tím směrem a beru si tvojí pravou nohu. Ideálně kimono takhle, zvenku, ale když nemá kimono, má třeba džíny, nedá se chytnout, můžeš chytnout klidně i takhle celou nohu a bow and arrow, protože je to jako Lukaším, že ho jakoby... Já jsem prostě tlačil jako bradu dolů. Jo, to bylo správně, jsi tam nezahal. Samozřejmě, ty byla instinktivně si dělal to nejlepší, co se jako má dělat jako na obranu. To se jako 100% dělo a chtěl jsem ti ukázat, takže mi byly škrcení ty hvězdy, ale nešlo to, máš tam tak strašně dobře postavené to tělo a instinktivně si dobře viděl, co máš dělat, že tohle nešlo. Vlastně jsme tady v tomhletom zápasu, já ti potlačím ruku, pojď se trošku malinko bránit. Yes. Hej, ideální. Já jsem se tě takhle držel, pojď, promiň. Odtáhnu ruku pryč, ty se vrátíš zpátky, se mi přesně mý nahraješ. Chytnu, podvlíknu si vlastně a teďka tlačím, teďka důležitá věc. Tvojí loket tlačím k tvýmu boku. Okay. Takže jedu dolů a do toho, buď se podívat na mě. To je jedno z těch lehčích pad, která se dá naučit rychle. Takže, jsi tady, mám
Držím ho, aby mi nikam neutek. Odizoluji ruku. Připravím se. Přichytím sem. Podchytím. Táhnu takhle dolů. Jo, důležitý je netáhnout to takhle po zemi, ale reálně taky pláčit a zároveň to táhnout jakoby dolů. Pojď zkusit. Zkus mě tady teďka vlastně udržet. Okay. V tom mountu, jo? Okay. Teďka jsme to vyměnili. No teďka jsem já držel tebe dole, teďka ty pojď udělat to, aby jsem se já od sebe nedostal. Okay. Jo? Pojď to zkusit, dobře. Okay. Let's go. Jak to uděláš? Řekni, až budeš ready, jo? Okay. Zkus. Jo? Uh-huh. Tak, jak vidíš, jsou jakoby levely toho, jak toho člověka držet na zemi. Je potřeba tam ty techniky dělat dobře, aplikovat správně, dobře distribuovat váhu. Takže, tady mám svoje nohy, já ti nemůžu kopat, máme zakázaný. Potom samozřejmě v sebeobraně, když tady na této zemi, tak si držíš distanc, ale kopeš klidně do hlavy. Já nekopu vůbec, všeho se jenom otlačuje. Je tak ty, snažíš chytnout nohy, dostat je pryč. Teďka vidíš, že pracují ty nohy mezi okay. Dvěma tomu. Pojď. Takhle jsme. Já půjdu semhle. Co musíš udělat je teďka? Dva. Zkus bude dát sem a otočit bok na mě. Takže se o to yes. To se říká recover, jakože okay. Znovu obvinit toho gardu. Okay. Aby sem, když se dostal semhle, tak, nice. Víš, jak mě, když mě sledujou ty tvoje hips, ty tvoje páne, ty tvoje boky, tak přede mnou vždycky budou ty nohy. OK, let's go. Uh-huh. Co dělám já? Nohy. Pojď poprvé, zkus se zase dostat pryč. Tak, už jsem to mohl to zase. Hej? Jo, co to být. Takže ty nohy, ty mají u toho ochránit. Ale vidět, že toho je hrozně moc jako v UFC používanýho. No, hrozně moc tam je jiu-jitsu. Tak můžu si ještě něco zkusit s tebe, nebo dobrý? Můžu zkusit nějaký jako lehký sparring, kde budeš spíš jako bránit? Já se taky pozdám. Jenom někdo. Jo, yes. A nějaký ofiko? Ne, to je ono. Fakt je ono. Let's go. Takže můžu vlastně všechno kivnout. Yes, musíš. Pojď, pojď. Super. Pojď, pojď, pojď. Thank you.
To byl ten Bowenero. Vždycky u tvojí fitička. Dneska jako udechám. Někde se mi tady to už stalo, že tím lidem dochází fyzička takhle. Někde to bylo. Vzpomínám si. Děkuju. Děkuju, jsi super. Super. Tak, máme za sebou takový Enter the Jitsu. Za sebe musím říct, že mě příjemně překvapilo, jaký máš fighter's IQ. Nebo takovou inteligenci bojovou, že jsi přirozeně věděl, co máš dělat. Když jsem ti šel po krku, zatáhnul váhu si rozkládal skvěle na to, že se tomu nevěnuješ. Takže v tomhle tom směru super. Mm-hmm. Jaký jsi měl ty postřehy? Bylo super právě. A jak jsem říkal, že i když vážím třeba o 40 kg víc než Ben, tak prostě mi to bylo úplně k ničemu. Že jsem jako něco v postoji asi líp ustál, protože mám těžší tutu, těžiště. Ale nepomohlo mi to, hrozně tak utavilo. Takže já jsem třeba chtěl ještě bojovat a bránit se na té zemi, ale moje plíce říkali, jdeme domů. A bylo to super, jako fakt mě to bavilo. Mám radost. Co je třeba nejčastější ukončení jiu-jitsu? Nějaký jeden třeba, který je fakt jako nejčastější? Tak mě hodně, třeba se mě zrovna hodně baví ten Ezekiel, to je tohleto, jak si chytneš, to vlastní. A tohleto třeba funguje u mě, protože už to mám najetý na různých závodech a takhle, s kým jsem ukončoval mockrát. Hodně častý je rear naked choke, to je to ukončení ze zad. Na to si vlastně mohl vidět hodně častokrát v UFC, to funguje vlastně asi jako nejvíc, asi nejčastější ukončení. Když se čapnou, tak už se z toho jiného dostane. Ale by se toho dostane. Když má krk, ale potřebuje, aby měl krk, tebe to bylo těžší, až nemáš. Ale jo, tohle je častý a potom různý armbary, který jsem teda nechtěl dělat. Ty páky na ruce a na nohy tam, tím, že se tomhle tomu věnuješ hodně posilování a takhle, tak jsem nechtěl tady teďka řešit nějaký extenze, aby ty se s ním musel extra bránit a extra tlačit, aby ti fakt ukázal, že něco funguje a zbytečně tam něco nekřuplo. Super, já jsem se to užil. Děkuji.